Lesson 6. Lekce 6. Page 70. Vocabulary. Lidé. People. Technik. Technician. Rysovat. To draw. Kreslit. To draw. Počítat. To do math, to calculate. Učit. To teach. Učit se. To learn. Psát. To write. Číst. To read. Spívat. To sing. Zemědělství. Farming, agriculture. Pole, field. Traktor, tractor. Zemědělský, agricultural. Stroj, machine. Seed, to sow. Obilí, grain. Sázet. To plant. Brambor. Potato. Krmit. To feed. Dobytek. Cattle. Kuchařka. Cook. Kuchař. Cook. Umývat. To wash. Nádobí. Dishes. Zametat. To sweep. Utírat. To wipe, to dry up. Prach. Dust. Zalévat. To water. Opravovat. To repair, to fix up. Mnoho. Many. Rok. Year. Stát. To stand. Automechanik. Automechanic. Nářadí. Tools. Pilot. Pilot. Létat. To fly. Švadlena. Dressmaker. Šít. To sew. Čekat. To wait. Přesně. Exactly. Jak dlouho. How long? Psací stroj. Typewriter. Pokračovat. To continue. Přeložit. To translate. Odpovídat. To answer. Říct. To say. Začít. To start, to begin. Správně. Correctly. Sednout si. To sit down. Posadit se. To sit down. Vzít. To take. Otevřít. To open. Zavřít. To close. Oblékat se. To dress, to put on. Asi. About, maybe. Znát. To know. Dovést. To know. Podat. To hand.
to pass. Odstavec. Paragraph. Tisknout. To print, to press. Nést. To carry. Jít. To go, to walk. Jet, jezdit. To drive, to ride. Zemědělec. Farmer. Page 69. Co lidé dělají? Můj tatínek je technik. Pracuje ve velké továrně. Rýsuje tam a počítá. Moje maminka je učitelka. Učí děti ve škole. Je to nová škola. Děti se učí psát, číst, počítat, kreslit a zpívat. Můj strýc pracuje v zemědělství. Pracuje venku na poli. Má traktor a zemědělské stroje. Seje obilí a sází brambory. Také krmí dobytek. Má mnoho práce celý den. Moje babička je doma, ale má také hodně práce. Ráda vaří, ona je velmi dobrá kuchařka. Také umývá nádobí, zametá, utírá prach a zalévá květiny. Můj švagr je automechanik. Opravuje auta a někdy také traktory. Má mnoho nářadí. Můj bratr je pilot. Létá v malých a velkých letadlech. Moje sestra je švadlena. Šije šaty, sukně a halenky. Page 71. Expressions and phrases. Mluvte pomalu, prosím. Speak slowly, please. Řekněte to česky. Say it in Czech. Ještě jednou, prosím. Once more, please. Pokračujte. Continue. Go ahead. Přeložte to. Translate it. Odpovězte česky. Answer in Czech. Čtěte první odstavec. Read the first paragraph. Pište. Right. Vezmite si lekci 6. Take lesson 6. Pojďte sem. Come here. Pojďte dál. Come in. Posaďte se. Sit down. Take a place. Sedni si. Sit down. Take a place. Podejte mi pero, prosím. Hand me a pen, please. Mějte se dobře. Have a good time. Expressions and phrases. Repeat. Comparison of familiar and formal forms of the imperative verbs used. Mluvte.
Řekni, řekněte. Pokračuj, pokračujte. Přelož, přeložte. Odpověz, odpovězte. Čti, čtěte. Piš, pište. Vezmi, vezměte. Pojď, pojďte. Posaď se, posaďte se. Sedni si, sedněte si. Podej, podejte. Měj, mějte. Conversation. Co dělá tvůj bratr? Můj bratr je dělník. Kde pracuje? V továrně. V jaké továrně? V továrně na auta. Co tam dělá? Nevím přesně, ale vím, že pracuje na stroji. Jak dlouho je tam? Asi 4 roky. Kde pracuje tvoje maminka? Moje matka pracuje v kanceláři. Co tam dělá? Píše na psacím stroji. Kde je její kancelář? Tam v té vysoké nové budově. Co děláš ty? Já studuji na univerzitě. Page 72. What are they doing? To jsou studenti. Chodí do školy a učí se tam. Ta paní je prodavačka. Prodává košile a klobouky. Ten muž je dělník. Pracuje v továrně na velkém stroji. Ten pán je úředník. Pracuje na poště. Ta slečna je sekretářka. Píše na psacím stroji. Ten muž je zemědělec. Pracuje venku na poli. Page 73. Grammar. Conjugation of the first class of verbs. To carry. Nést. Singular. Já nesu, ty neseš, on nese, ona nese. Plural. My neseme, vy nesete, oni nesou. Imperative. Nes, neste, nesme. Some first-class verbs that do not retain the basic infinitive form. To read. Já čtu, ty čteš, on, ona čte. My čteme, vy čtete, oni čtou. Imperative. Čti, čtěte, čtěme. To write. Psát. Já píšu, ty píšeš, on, ona píše. My píšeme, vy píšete, oni píšou. Píší.
Imperative. Piš, pište, pišme. Page 74. Conjugation of the second class of verbs. To print, to press. Tisknout. Singular. Já tisknu, ty tiskneš, on, ona tiskne. Plural. My tiskneme, vy tisknete, oni tisknou. Imperative. Tiskni, tiskněte, tiskněme. A second class verb that does not retain the basic infinitive form. To say, to tell. Říct. Já řeknu, ty řekneš, on, ona řekne. My řekneme, vy řeknete, oni řeknou. Imperative. Řekni, řekněte, řekněme. Page 75. The verbs to go, to walk, to drive, to ride. Chodit. To go, to walk, every day or more than one time. Já chodím do školy. Jít. To go, to walk, right now, this once. Já jdu do školy. Conjugation of the verb. Chodit. Já chodím. Ty chodíš. On, ona chodí. My chodíme. Vy chodíte. Oni chodí. Jít. Já jdu. Ty jdeš. On, ona jde. My jdeme, vy jdete, oni jdou. Jezdit. Jet. To drive, to ride. To go somewhere by bus, car, train or bicycle. Or to travel a greater distance. Já jezdím do školy. Já jedu do školy. Conjugation of the verbs. Jezdit. Já jezdím. Ty jezdíš. On, ona jezdí. My jezdíme. Vy jezdíte. Oni jezdí. Jet. Já jedu, ty jedeš, on, ona jede. My jedeme, vy jedete, oni jedou. Page 76. The verb to know. There are four verbs in Czech, translated as to know. Vědět, znát, umět. Dovést. Vědět. To know, to have knowledge. Já vím, ty víš, on, ona ví. My víme, vy víte, oni vědí. Examples. Vím, že tady je. Nevíme, kdo to je. Víš, co dělat? Víte, kde je ta ulice? Nevím. Znát. To know, to be acquainted with. Já znám, ty znáš, on, ona zná. My známe,
Vy znáte, oni znají. Examples. Já znám pana Horáka. Neznáme tu holku. Znáš to město? Neznám. Umět. To know how to do it. Já umím, ty umíš, on, ona umí. My umíme, vy umíte, oni umí. Page 77. The verb umět. Examples. Umím zpívat. Umíš mluvit česky? Ona umí hrát tenis. Umíte vařit? Neumím. Ten student umí celou lekci. Dovést. To know how to do it. Já dovedu, ty dovedeš, on, ona dovede. My dovedeme, vy dovedete, oni dovedou. Examples. Dovedu vařit. Nedovedu to. Conjugation of the verb to stand. Stát. Já stojím, ty stojíš, on, ona stojí. My stojíme, vy stojíte, oni stojí. To take. Vzít. Já vezmu, ty vezmeš, on, ona vezme. My vezmeme, vy vezmete, oni vezmou. Page 78. Imperative. The imperative of the familiar form. Imperative. Studuj. Studuj každý den. Mluv. Mluv česky. Negation. Nemluv tak. The imperative of the polite form. Studujte každý den. Mluvte česky ve třídě. Negation. Nemluvte tak. The equivalent of the English let us. Studujme každý den. Mluvme česky ve třídě. Pojďme. Negation. Nemluvme tak. Page 79. Examples. Oni pracují. They work. Pracuj, pracujte, pracujme. Oni vaří. They cook. Vaš, vařte, vařme. Oni leží. They lie down. Lež, ležte, ležme. Oni učí. They teach. Uč, učte, učme. Oni malují. They paint. Maluj, malujte, malujme. Oni sázejí.
they plant. Sázej, sázejte, sázejme. Oni dělají. They do. Dělej, dělejte, dělejme. Oni prodávají. They sell. Prodávej, prodávejte, prodávejme. Oni zpívají. They sing. Zpívej, zpívejte, zpívejme. Oni utíkají. They run. Utíkej, utíkejte, utíkejme. Oni utírají. They wipe. Utírej, utírejte, utírejme. Oni létají. They fly. Létej, létejte, létejme. Oni čtou. They read. Čti, čtěte, čtěme. Oni jdou. They go. Jdi, jděte, jděme. Oni začnou. They start. Začni, začněte, začněme. Oni čistí. They clean. Čisti, čistěte, čistěme. Oni myslí. They think. Mysli, myslete, mysleme. Page 80. Oni sedí. They sit down. Seď, seďte, seďme. Oni platí. They pay. Plať, plaťte, plaťme. Oni chrání. They protect. Chraň, chraňte, chraňme. Oni mění. They change. Měň, měňte, měňme. Exceptions. Mít, to have. Měj, mějte, mějme. Jít, to go by walking. Běž, go there. Běžte, běžme. Pojď, come here. Pojďte, pojďme. Jíst, to eat. Jes, jeste, jezme. Vědět, to know. Věz, vězte, vězme. Page 81. Exercise 2. Put into the negative. Moje sestra neumývá ráda nádobí. Or, moje sestra umývá nerada nádobí. Ty nemluvíš dobře česky. Jeho kluci nechodí do školy. My nehrajeme tenis. Já nezalévám květiny každý večer. Ty neodpovídáš správně. Eva nešije teď tu červenou halenku.
studenti nepíší rádi domácí úkoly. Moje dcera nekreslí velmi dobře. My neumíme vařit. Exercise 3. Give the imperative. Rýsovat. Rýsuj, rýsujte, rýsujme. Prodávat. Prodávej, prodávejte, prodávejme. Čekat. Čekej, čekejte, čekejme. Pokračovat. Pokračuj, pokračujte, pokračujme. Krmit, krm, krmte, krmme. Otevřít, otevři, otevřete, otevřeme. Oblékat se, oblékej se, oblékejte se, oblékejme se. Zametat, zametej, zametejte, zametejme. Psát, piš, pište, pišme. Rozumět, rozuměj, rozumějte, rozumějme. Počítat, počítej, počítejte, počítejme. Přeložit, přelož, přeložte, přeložme. Číst, čti, čtěte, čtěme. Mít, měj, mějte, mějme. Ležet, lež, ležte, ležme. Kreslit, kresli, kreslete, kresleme. Page 82. Exercise 4. Give the imperative. Pracuj dobře. Řekni to pomalu. Vaš večeři. Mluv pravdu. Zavři okno. Hraj tenis. Čti správně. Posaď se tam. Sázej brambory. Utírej nádobí. Exercise 5. Put the verbs in parenthesis into the correct form. Jana čeká na mou sestru. Ty rozumíš česky, ale mluvíš málo. Alena a Eva umývají nádobí. Milan sází stromy. Ty učíš na univerzitě? My šijeme nové šaty. Odpovídají správně. Vy zpíváte velmi pěkně. Oni znají paní Horákovou. Ty čteš a píšeš velmi dobře. Exercise 7.
answer. Co dělá kuchař? Kuchař vaří. Co dělá učitel? Učitel učí. Co dělá úředník? Úředník pracuje v kanceláři. Co dělá zemědělec? Zemědělec pracuje na poli. Co dělá švadlena? Švadlena šije. Page 83. Exercise 8. Put in the possessive pronouns. My máme starou školu. Naše škola je tam. Eva má šedý klobouk. Její klobouk je moderní. Profesoři mají nové knihy. Jejich knihy jsou české. Ty máš modrý svetr. Tvůj svetr je pěkný. Já mám červené auto. Moje auto je čisté. Vy máte nový dům. Váš dům je velký. Exercise 9. Use the following verbs in the sentences. Ty umíš pěkně psát. Víte, že on je pilot? Ona zná Horákovi velmi dobře. Ten pán umí česky a polsky. Ten pán dovede česky a polsky. My známe tvou novou učitelku. Já vím, jaké máš auto. Oni vědí, kde to je. Petr umí přeložit ten odstavec. Vy neznáte ty holky? Ty víš, kde pracuje slečna Poláková? Exercise 10. Say in Czech. Use both the familiar and the polite form. Pojď dál a posaď se. Pojďte dál a posaďte se. Otevři dveře, prosím. Otevřete dveře, prosím. Umí a utři nádobí. Umíte a utřete nádobí. Neříkej to. Neříkejte to. Nezalívej tu trávu. Nezalívejte tu trávu. Krm dobytek. Krmte dobytek. Běž do obchodu. Běžte do obchodu. Nespívej tak pomalu. Nespívejte tak pomalu. Přelož ten druhý odstavec. Přeložte ten druhý odstavec. Nekresli na tuto knihu. Nekreslete na tuto knihu. Listening comprehension. Já kreslím
A Pavel kreslí také. My kreslíme. My sázíme zeleninu. Oni nesázejí zeleninu. Oni zalévají květiny a trávu. Ty také zaléváš květiny. Já nezalévám. Učím se matematiku. Počítám a píši. Eva čte zajímavou knihu. Já čtu také zajímavou knihu. My šijeme nové šaty. Všichni šijí, jen moje sestra nešije. Vezmi si ten sešit. Vezměte si ten sešit. Vezmi si ty květiny. Vezměte si ty květiny. Vezmi si to černé pero. Vezměte si to černé pero. Vezmi si ten český slovník. Vezměte si ten český slovník. Vezmi si čistý kapesník. Vezměte si čistý kapesník. Vezmi si tu zelenou sukni. Vezměte si tu zelenou sukni. Vezmi si ty černé boty. Vezměte si ty černé boty. Vezmi si ten bílý klobouk. Vezměte si ten bílý klobouk. Vezmi si ty nové hodinky. Vezměte si ty nové hodinky. Vezmi si tu béžovou kabelku. Vezměte si tu béžovou kabelku. Podej mi pero, prosím. Podejte mi pero, prosím. Podej mi to čisté nádobí. Podejte mi to čisté nádobí. Podej mi tu velkou knihu. Podejte mi tu velkou knihu. Podej mi tu českou lekci. Podejte mi tu českou lekci. Podej mi ty modré rukavice. Podejte mi ty modré rukavice. Podej mi tu novou košili. Podejte mi tu novou košili. Podej mi to nářadí. Podejte mi to nářadí. This is the end of lesson 6.